Americký režisér Alfred Hitchcock kdysi řekl, že film je dobrý tehdy, když stojí za vstupenky, za večeři a taky za poplatek za hlídání dětí. Tak vstupenky jste dneska dopoledne, pokud jste se byli dívat na snímky, platit nemuseli jste platit večeři, no a hlídání dětí to už vůbec ne. I když vidím, že ratolesti do 21 let tady dnes máme. Milé dámy, vážení pánové, studenti, filmaři, učitelé, krásné odpoledne. Máme středu s datem 5. listopadu, já jsem Petra Beránková a stejně jako loni vás vítám tady v úžasném sále Gočárovy galerie v Automatických mlýnech na slavnostním vyhlášení soutěže Pardubický kraťas 2025. Letos už jde o 4. ročník, mnozí z vás jsou tu po několikáté a já jsem moc ráda, že jsem tu zase s vámi. Dobré odpoledne. Musím říct, že oproti loňsku jsme tu opravdu v hojném počtu, židle skoro chyběly. Mám z toho velikou radost, že dojeli mnozí ocenění. Loni tu někteří nebyli a tentokrát opravdu to vypadá hodně nabitě. Nejdřív asi pár zajímavostí. Jak asi tušíte, jak víte, tak výsledky jsou až do této chvíle slavnostního vyhlášení úplně tajné. Já jsem je dostala sama před pár málo okamžiky, to znamená čerstvé výsledky mám tady v těchto deskách. Nejdřív pár zajímavostí. My jsme spočítali se studenty z filmaři, že do letošní soutěže se přihlásilo celkem 100 autorů, to chce potlesk, celkem se 96 filmy, to chce taky potlesk, a bylo to celkem 36 škol, a to nejenom z naší republiky. Já mám totiž novinku. My jsme mezinárodní. Letos nám přišly soutěžní příspěvky a snímky dokonce až z Košic. Tak pozdravte prosím aplauzem Košice, hodně na dálku. Sice nedorazili, ale možná nějakou cenu vyhráli. Naše soutěž od letoška je taky partnerskou soutěží, součástí celostátní soutěže České vize. Jsme na to patřičně hrdí, protože je tam i Rychnovská 8 a nebo junior film. Takže na to jsme pyšní, prosím, i tady o potlesk. Jsme součástí České vize, úplně nově. Na začátku budeme trošku tleskat, doufám, že mi to prominete. Tuhle soutěž pořádá Delta, Střední škola informatiky a ekonomie SRO. Zatleskejte jí, děkujeme. A i letos nám záštitu poskytli pan náměstek hejtmana Pardubického kraje pro kulturu, inženýr Roman Línek. Romane, děkujeme moc. A pan primátor statutárního města Pardubic Jan Nadrchal, ten se dnes omlouvá, i tak mu zatleskáme a děkujeme za podporu městu. Soutěž tradičně podpořili elektrárny Opatovice AS. My děkujeme za finanční podporu už po 4. A na dálku také pozdravím pana inženýra Zadáka, omluvil se z důvodu pracovní vytíženosti, sponzorují nás převážně technikou. A ještě poslední tleskání. Firma Fomej SRO Hradec Králové, věcný dar. Za firmu Fomej tentokrát dorazil ředitel Miloš Žalman, děkujeme, že jste tady. A Fomej tady bude mít taky svoji speciální cenu. No a protože filmy hodnotila a vybírala k nominaci i porota, tak jsou tu naši porotci. Je tu Michal Klokočník, Jan Peml a Pavel Trnka. Za chvíli si o nich řekneme něco víc. Já bych teď už poprosila o úvodní slovo za organizátory ředitele soukromé školy Delta o oficiální přivítání. Je to pan doktor Jan Koupil. Dobrý den, pane řediteli. Dobrý den, vážení hosté, soutěžící, studenti, já bych vás tu rád přivítal, ale to je vlastně hloupost, protože vy už jste tady povětšinou dlouho, takže já bych vás rád jenom pozdravil, poděkoval vám za účast a jestliže paní Beránková poděkovala všem našim partnerům a sponzorům, já bych měl především poděkovat tomu, kdo to celé spískal. A to je šéf, organizátor Richard Brun. Richard před několika lety z Ideou festivalu přišel, celou ji dal dokupy a všechno to postavil, ale jestli Richard je ta hlava, tak ta hlava k sobě ještě potřebuje ruce. A těma rukama je Gabriela Votavová. Která dokázala, abyste všichni se sešli, aby všechno klaplo, aby všechny věci byly na místě. A to je asi ode mě všechno, já vám děkuju, užijte si předávání.
Díky moc, Jan Koupil, ředitel školy Delta. My se ještě uvidíme při předávání těch závěrečných speciálních cen. No a o další úvodní slovo poprosím jak jinak než za Pardubický kraj Romana Línka. Romane, i vám krásné odpoledne. Vítám vás. Tak děkuji za svoji chvilku slávy, nicméně slávu přeji všem 100 účinkujícím nebo tvůrcům a 96 filmům. A ať už se umístí nebo neumístí, tak ať vás inspirují pokračování této práce. Protože objekt, kde jsme, v Gočárově galerii, tak navrhnul Josef Gočár, rodák z tohohle regionu a říká se největší architekt 20. století s vazbou na Česko a Československo a udělal díru do světa. Tak vám přeju, ať tu díru do světa uděláte taky. A když to náhodou nebude s filmem, tak s něčím jiným, protože šikovný lidi tenhle ten národ do budoucna bude hodně potřebovat, aby pak někdo vydělával na ty důchody, až tam pak budeme někdy my, že jo? A vaše děti vám to vrátí, ale to jsem udělal moc velkou odbočku, takže zpátky k filmům. Velký respekt a jsem rád za ty 4 roky, že jsme se na tu mapu, protože Pardubice mají obrovskou tradici perníků, hokeje, sportu, zlatý přilby, koní, všeho možného. Ale v tom filmu to tak slavný není, takže doufám, že s vaší pomocí se tam dostaneme jako viditelné místo na mapě České republiky a filmu. Krásný den. Roman Línek, díky za záštitu. A slibujeme, že Roman sklížel taky filmy a v závěru to bude mít svoji speciální cenu. Na to se těšíme. Já už jsem tam zahledla dárkové taštičky, takže máme se na co těšit. No a v neposlední řadě bych tedy poprosila i naše porodce o takové malé zhodnocení. Nejprve přivítám u mě jednoho z našich nejzkušenějších televizních redaktorů s víc než 30letou praxí. Autor, garant a dramaturg pořadu Sečteno, zakladatel a šéfredaktor redakce České televize pro severovýchod Čech. Měla jsem možnost s ním pracovat a je prostě skvělý. Mám moc radost, že je letos v porotě. Magistr Michal Kolkočník. Michale, pojď ke mně. Hezké odpoledne. Vy jste měli možnost ho dopoledne vidět taky na přednášce, ale Michale, ty ses prý roky nechal od pořadatele a otce myšlenky Richarda Bruna přemlouvat, do poroty umlouvat, co tě letos přesvědčilo, že seš tady. A my jsme za to vděční. Krásný dobrý den, dámy a pánové, no je to pravda, Ríša neustále volá, ale já jsem se neustále omlouval, protože ty poslední 4 roky jsem byl pořád na cestách, budovali jsme nová regionální studia a za měsíc 8 000 kilometrů najetých bylo opravdu hodně, takže tímto velká moje omluva, ale letos to vyšlo, Ríšo, takže jsem strašně moc rád a vyšlo to možná právě díky tomu, že jsem si od toho televizního schonu a té práce dal malinkou pauzu a malinko se zastavil, věnoval se starým krásným věcem, protože v Hradci Králové a nejenom v Hradci Králové máme galerii, která se věnuje 19. století a začátku 20. století starým krásným věcem, mimo jiné i filmovým kamerám a tomu, co naši předkové používali pro natáčení krásných dokumentů. A tím, že jsem se mohl zastavit, tak jsem se začal i věnovat trochu dokumentaristice a tematickým večerům s milými hosty v těchto galeriích. Takže to byl vlastně důvod, když jednoho dne Ríša zazvonil a přišel na kafe a říkal, hele, máme tady další ročník, co teď? Já říkám, no teď je to správná chvíle, proto jsem tady. To je skvělé. Ještě nám prozradí, kde ta galerie v Hradci je, protože já bych to chtěla vidět. Dnešní přednášku jsem bohužel nestihla. Ty staré časy, kde je uvidíme. Přednáška byla báječná, to je škoda. My jsme tam ukazovali dneska Edisonovy hrací stroje, měli jsme tam autentický fonograf a cylindrické hrací stroje, které jsou z roku 1870. No, galerie je v Hradci Králové v domě Ušpuláků, ne každý to možná zná, je to takový červený dům s věžičkou, kde je zároveň obřadní síň a máme tam vlastně celé to podzemí, středověký sklep plný těchto krásných věcí. Část nádherných věcí byla ještě teď donedávna na hradě Richemburg, kde byla právě ta projekční a filmová technika, která se teď bude stěhovat někam jinam, abychom taky poskytli zážitek z toho, jak ty věci fungují. Takže momentálně, pokud přijedete například do toho Hradce Králové, tak tam v tom domě Ušpuláků, v tom podzemí se ocitnete ve starých časech. Tam se úplně zastavil čas a dokonce tam promítáme i ty úžasné dokumenty. Michal Kolkočník v porotě, děkujeme, Michale. Můžeš zpátky na místo. Já musím říct, že zbylí 2 porodci jenom lapali po dechu, když tady začal mluvit redaktor s víc než 30letou praxí. Jak krásně mluví, žádná vata, žádné zbytečnosti, nic, co by překáželo. Krásné. Děkujeme, Michale, a samozřejmě necháme si tě tady, protože budete předávat všechny ty ceny ve všech zmiňovaných kategoriích. Kdo tu s námi dál je? Střihač, kameraman, režisér, absolvent FAMU Praha. V současnosti vyučuje a vede pracoviště Rozhlasová a televizní laboratoř na Institutu komunikačních studií a žurnalistiky Univerzity Karlovy. Od 1. ročníku je tu s námi, loni sice nebyl, takže jsme se neviděli, zrovna jsme se minuli, ale Jan Peml. Honzo, pojďte ke mně. Dobré odpoledne i vám. Dobrý den.
Loni jsme se minuli, já jsem tu loni byla poprvé, vy jste nebyl, ale když jste teď hodnotil ty jednotlivé snímky, samozřejmě já jsem asi možná nezmínila to důležité, že porotci v součtu bodů vybírali nejlepší filmy v celkem 7 kategoriích. Hlasovali jste tajně u každého toho snímku, budovali jste kritérie jako kamera, střih, zvuk, výtvarné řešení, téma, námět a scénář. Tak jak po tom roce pauzy vnímáte to? Mají ty filmy nějakou vzestupnou tendenci? Já bych neřekl úplně vzestupnou, protože oni se hodně mění, ale naštěstí kvalita zůstává na stejné úrovni. Nedochází k devalvaci. Něco vás tam hodně potěšilo? Potěšilo mě, že na spoustě základních škol už od mala děti začínají s děláním filmů a je to taková naděje na to, že tady vyroste nějaká generace, která bude dělat ty filmy třeba i na střední, budu se tomu vědomat dál. Jan Peml, děkuji. Střihač, kameraman a režisér a člen naší poroty, tak mu zatleskejte. A v neposlední řadě, není v tom nic osobního, já jsem to tak zamíchala, výtvarník, režisér a autor animovaných filmů, pracuje jako vysokoškolský pedagog na Pedagogické fakultě v sousedním Hradci Králové. Tam garantuje řadu předmětů oboru grafická tvorba a multimédia, no a má taky zkušenosti z loňských ročníků. Pavel Trnka, už to příjmení je tak krásné, filmařské, dobrý den. Dobrý den. Co u vás? Nějaká změna od loňská? Podle vás mají ty natočené filmy vzestupnou tendenci? Jsou nadějné? Jakou mají úroveň? Já myslím, že trošku jo. Všiml jsem si tam jako většího zastoupení animovaných filmů proti těm hraným. Jako, řekl bych, že ty animace šly ještě malinký kousek nahoru, speciálně třeba ty loutkový filmy mě hodně dostaly, ale i některý ty 3Dčkový, jako nebylo to špatný. Tak uvidíme, jak to všechno dopadlo. Děkuju moc. Pavel Trnka, zatleskejte mu. Dámy a pánové, pokud souhlasíte, všechno splněno, jdeme na to. Jdeme na to, za mými zády se budou promítat a zveřejňovat ty čerstvě dostupné výsledky v těch zmiňovaných 7 kategoriích a potom tam jsou speciální ceny našich speciálních hostů. Já ještě řeknu, možná vás bude zajímat i ta finanční odměna. Za 3. místo je 1000 korun, za 2. místo máme 2000 korun a za 1. místo 3000 korun. No a jdeme na kategorii 1., což je krátký hraný film. Já už poprosím moji režii, abychom se sladili. 3. cena udělena nebyla, 2. cena Petra Tramin Nguyen a kolektiv 2F, střední odborné školy IT Ostrovského Košice. Tam budeme tleskat jenom na dálku, zatleskejte za snímek Traumy. Košice nedorazili, já se jim nedivím, měli by to nadlouho, ale my samozřejmě všechny ceny předáme, dodáme, pošleme. A také jenom, abyste věděli, o čem tenhle snímek je, vy mnozí jste ho viděli a já ho jenom shrnu v krátké anotaci. Já budu překládat ze slovenštiny. V něm můžete prožít emocionální cestu jedné studentky grafického designu, která údajně čelí svým největším technologickým nočním, teď to řeknu slovensky, morám, takže nočním můrám. Zatleskejte na dálku 2. ceně Traumy. A zástupce krátký hraný film a 1. místo také nemáme, také tuším, že tu nejsou, uvidíme. Je to Akademické gymnázium Štěpánská Praha a je to Podměšilý host a Matyáš Kaderka, pokud tedy ještě nedorazil na poslední chvíli. Zatleskejte prosím pro 1. místo a kdyby tu byl Matyáš, tak samozřejmě směrem ke mně. Takže tentokrát krátký hraný film. Neměli jsme zástupce, ale to nevadí. Teď koukám do světa animovaného filmu a jdeme na 3. cenu. 3. cena, animovaný film, získávají žáci multimediální tvorby. Jsou to ženy s česko-židovskými kořeny. Základní umělecká škola Světlá nad Sázavou. Pojďte ke mně. Pojďte ke mně. Ahoj, ahoj holky, jak se jmenujete? Já jsem Ester. Esterka, ano? Štěpánka. Štěpánka, tak holky. Pojďte ještě blíž ke mně tady na tu čáru, my jsme to vám tady takhle připravili, já jsem věděla, že přijdete, tak jsem vám to tam připravila. Ženy s česko-židovskými kořeny, kde jste přišli na tohleto téma poměrně těžké na váš věk, kdy se zaměřujete na pozoruhodné ženy, které se narodily nebo žily nebo měly předky na území dnešní České republiky a měly židovské kořeny a byly hodně vzdělané. Koho to napadlo? No, tak my jsme žáci, že multimediální tvorby, takže mamka s tím přišla, že bychom to mohli dělat jako velký jako projekt, jako půl roku, tak jsme to dělali, nebo okolo půl roku.
A mamka má docela jako dobrý vztah tady těm židovským takže to tak přišlo. Takže asi tleskáme taky hlavně mamce, že jo? Je to tak. Ženy s česko-židovskými kořeny. A tebe se zeptám už jenom jednodušeji, jaká byla cesta ze Světlé nad Sázavou? Tady s mamkou jste přijeli? No, my jsme dobrý. No. My jsme dobrý. Tak to jsem ráda, že jsme dobrý. Zatleskejte holkám a naši porodci vám ještě řeknou, v čem jste dobří. Holky, můžete si pro diplomy a získáváte společně za 3. místo 1000 korun. My jsme dobrý, tak to je dobře. Mně se líbí, že ti mladí prostě mají to sebevědomí, takže se pochválí a já jsem za to moc ráda. Jinak ty ženy, o kterých točili, tak měli židovské kořeny a svým talentem ovlivnili samozřejmě dění ve vědě, umění, kultuře, humanitních a přírodních oborech. A pokud ne, tak budete mít samozřejmě na stránkách pardubickýkraťas.cz si ještě možnost ten snímek prohlídnout. Tak maminka za děvčata podepisuje smlouvu, to je docela důležité, a my se podíváme na 2. místo v rámci animovaného filmu. A ten snímek se jmenuje Waiting a je to Eliška Semorádová z Gymnázia Praha Háje. Pojď ke mně, Eliško. Ahoj. Ahoj. Zdravím. Já se omlouvám, že tykám, mně to přijde, tak samozřejmě já mám doma 2 taky takhle úžasný slečny, takže tykám, jako doufám, že to nevadí. Waiting. Já jsem si četla tu anotaci a nebudeš tomu věřit. Bude mě zajímat tvůj námět, protože já jsem kdysi měla se svým bývalým přítelem psa a ten se jmenoval Ron. Teď mám zase velkýho psa, už se teda nemenuje Ron, ale řekni mi, o kterém psovi to je? Jmenuje se Ron, viď? Je to tak? Není to tak, to jméno je smyšlené. Jako ten námět jsem získala tak, že jsem jakoby si všímala lidí okolo mě, kteří jsou v takovéhle situaci, trochu mě tam mrzelo. Jinak ten film tady nebyl dneska vidět, ale... Podíváme se na něj. Já přečtu tu anotaci, aby teda lidé věděli, protože mně se trošku z toho udělalo teskno tím, že mám doma velkýho psa. Jeho majitelé mu věnují stále méně pozornosti. Ron každý den tráví čekáním, až se majitelé vrátí domů. Oni přicházejí, zavírají za sebou dveře, no a film připomíná, kolik času Ron tráví sám doma čekáním. Tak je to tedy smyšlený příběh. Ty sama nemáš psa, neměla jsi? Nemám. Má to nějakou jako pointu, ten závěr? Já jsem to taky neviděla. Ta pointa je o tom, jakoby trochu zamyšlení k tomu, jestli opravdu člověk potřebuje psa, když se mu nebude věnovat. Je to trochu zamyšlení jako nad tím, jak se ten jako pes cítí, když je sám a není mu věnována pozornost. Jakoby záměrem bylo vyvolat nějakou emoci a vzbudit tady tu myšlenku. To se ti asi hodně povedlo. Eliška Semorádová, Waiting, 2. místo za animovaný film. Eliško, tleskáme ti a porodci předávají cenu. 2. místo 2000 korun. Na Rona a Waiting se určitě já osobně chci podívat. A my se přesouváme na 1. místo v kategorii animovaného filmu. A ten název zní, ten mě zaujal hodně, Vřelé díky z pupku. Mladší žáci multimediální tvorby. Anežka Vacátková a další ze základní umělecké školy Ledeč nad Sázavou, 5. třída základní školy Kožlí. Tak máme tu Vřelé dívky a Anežku zatleskáme. No je to trošku, co? Bejt tady pořád, viď? Ale tebe tady mám nově. Jak se jmenuješ? Zuzana. Zuzko. Je to zábavný? Máte radost? Asi jo. Víte, když je člověk mladý, tak mu to všechno přijde krásně zábavný. Mně se to moc líbí. Holky, Vřelé díky z pupku. Jak to vzniklo? Já nevím, já jsem to prostě, jako paní Šelka to říkala, tak já jsem to jako dělala. Já jsem pracovala ještě na těch židovských ženách, když se to začalo dělat. A paní učitelka vždycky, když něco řekne, tak vy splníte ten úkol, že jo? Jako ona něco navrhne, jako my to uděláme. No skvělý, no za to vám zatleskáme, já vůbec nemůžu protestovat. Holky jsou prostě vysmátý. A já teda zatímco si budete přebírat cenu, děvčata, víc vás nebudu trápit, pojďte, tak řeknu, že je to videoklip k Klezmerově písničce, ve které je množství jidišismů, to je slov, které mají kořeny v jazyce jidiš. Ve stop motion animaci české dřevěné stavebnice Detoa se plynule přeskupují a střídají se tam postavy. To taky asi vymyslela paní učitelka, že jo? Jo. Ona je skvělá, tak hlavně jí tu cenu, prosím vás, ukážete jí tu cenu? Asi ano. Tak vám zatleskáme, pojďte si pro cenu. 1. místo 3000 korun. Já myslím, že paní učitelka by něco z toho mohla dostat. Protože to zadala, vymyslela
Holky to udělali. Já teda doma nemám takhle poslušný děti, řeknu vám pravdu, já ne. Většinou neudělají vůbec to, co chci. No a paní učitelka to už vůbec neposlouchají. Takže děkujeme moc. Ještě jednou zatleskáme. To byl animovaný film. A blížíme se do kategorie, která se mně hodně líbila. Je to videoklip, YouTube videoprezentace a ostatní žánry. 3. místo získává Běžec Josefa Vavřičky a kolektiv žáků základní umělecké školy Ledeč nad Sázavou. Ahoj, Pepo. Dobrý den. Dobrý den. Běžec, o čem je Běžec, jestli mi to můžeš říct? Je to už jako spíš videoklip? Je to takový videoklip na písničku Tata Boys. Já mám ráda Tata Boys. Koho to napadlo, tebe? Paní učitelku zase. Neuvěřitelná paní učitelka, tak ona bude asi v mém věku, protože Tata Boys to je náš ročník k poslechu. Ano, mám tady napsáno, že to je hudební video vytvořené technikou poloplastické stop motion animace. Tak to mi prosím tě vysvětli. Co je poloplastická stop motion animace? Papír, nad tím foťák, takže stop motion. A měnily se materiály. Byla tam modelína, sirky a postupně se to měnilo. Třeba, že ty sirky schořily, tak se obalily alobalem. Pak a bylo to, furt se měnilo, jako ty materiály. A ten běžec pořád běží. No a pak došly materiály, tak už nebylo jak pokračovat. Krásný. Baví tě tahle tvorba? Co tě baví nejvíc na filmaření? Určitě to ta postprodukce, to stříhání a takovýhle, to mě baví docela. Přijď se někdy podívat k nám do rozhlasu, jak stříháme tam, co ty na to. Ale je to jenom zvuk. Přijdeš? Pokud mi dáte adresu, tak klidně. Já ti dám adresu, já ti nasdílím špendlík. Josef Vavřička a Běžec, velký aplaus celému kolektivu žáků základní umělecké školy Ledeč nad Sázavou. Teda ta Ledeč, ta dneska jede. A já jsem tady ještě zjistila, že u té animace použili mouku, kamení, kostky lega, plastelínu, provázek, vlnu, zmiňované kamení a zápalky. Jdeme na 2. místo v této kategorii a 2. místo žáků multimediální tvorby za snímek Vozejček. Matěj Pelikán. Matěj Pelikán. On tady není a půjde někdo za Matěje? Pojďte. Mě by zajímalo, co v té Ledči nad Sázavou pijou a jedí, protože to bude hodně dobré. Tak holky, prosím vás, řekněte mě, kde je Matěj Pelikán. No, asi ve škole. Vy jste se vysmátý přijeli sem a Matěj musí být ve škole. To znamená, asi netušíte, o čem ten animovaný videoklip je, nebo jo? Jo. No, o čem? Vlastně jako animace z lega, taky na písničku od někoho. Ne? Já tady mám taky napsaný Tata Boys. Taky Tata Boys, no. No ne, nebudeme vás díl trápit, je to krásný, zatleskáme. Mám radost z vaší dobré nálady. Vozejček. A já jenom řeknu, pojďte si zase pro cenu pro Matěje. Je to 2000 korun od našich porodců. Je to brick film vytvořený stop motion technikou, animace stavebnice Lego. A pozor, důležitá jsou tam auta a stavby šedého města, kdo to viděl, ze kterého chce ta hlavní postava odjet a nechat si tam svůj dosavadní život. A tu animaci vytvořili tedy, jak už jsme pochopili, společně žáci studijního zaměření multimediální tvorba v základní umělecké škole Ledeč nad Sázavou. Tak ještě jednou zatleskáme do Leče. Ale je to neuvěřitelné. Ledeč tu bude ještě do třetice všeho dobrého, protože první cena je pro snímek Dneska jsem byl běhat a zase Josef Vavřička. Pepo, pojď ke mně. Ahoj, ještě jednou, ahoj. Jen. No tak tam jsme měli běžce, dneska jsem byl běhat. Tentokrát jsme zmínili písničkáře Pokáče, ten je v tom hodně zmínit. Proč vznikl tenhle snímek? Dneska jsem byl běhat, řekni mi. Zase to vymyslela paní učitelka. Tajný kouzlo. Tajný kouzlo. A je to prý o tom, což se týká mnoho lidí, kteří si tak řeknou, že změní životní styl a že něco začnou. Jak je prý těžké začít se zdravým životním stylem a přinutit se jít běhat? Je to tak? Je to velmi těžké. Ty sám kdy jsi naposledy byl běhat? No, nebyl. Takže dneska jsem nebyl běhat a Josef Vavřička. Zatleskejte mu a pojď si pro první cenu. Tak já koukám dopředu na ty ceny. Tak teďka chvilku necháme Ledeč nad Sázavou odpočnout.
posmát se tam v tom pravém koutě a jdeme na juniorské filmové okénko pro studenty 2. stupně základní školy. Mimochodem, já nevím, jestli jsem tady říkala ty limity našich ocenění pardubického kraťasu, ale ten věkový limit je do 21 let. Taky se nám stalo, myslím, tuším letos jednou, že se přihlásila studentka, která nakonec se přiznala, že už nastupuje na vysokou školu a nakonec jsme ji ze soutěže tedy museli, řeknu, vyndat. Jdeme na 3. místo v této juniorské kategorii a tam jsou dokonce 2 snímky a je to snímek ATM, Radek Zadražil a Viktor Zadražil, Studio Skala z Brna. Zatleskáme ATM, já mám pocit, že Brňáci tu nejsou. Nemám od nich ani anotaci, ale tleskáme ATM, takže pošleme, předáme, ale mám tu za 3. cenu tu druhou část a tam vím, o čem to je. Bude to Mezi živly Emě Janečkové, Julii Ramšákové ze základní umělecké školy Mikulov. Zatleskejte jim a já hlídám, jestli dorazili. Mezi živly, zní to zajímavě, je to 3. cena, myslím, že tu děvčata nakonec nemám, ale o čem to je? Co se škádlívá, to se rádo mívá. Je to takové milé zpracování tématu přísloví ve velmi krátkém animovaném příběhu. Ta animace vznikla v rámci výuky filmové tvorby na základní umělecké školy Mikulov. Tak ještě jednou potlesk do Mikulova a pošleme s paní Votavovou cenu. Jdeme na 2. místo a to získává Magdalena Erlich, nebo Erlichová, a název zní, ten mě hodně zaujal a doufám, že nám popíše, jak se to stalo, Olympionici v Poděbradech očima šesťačky. Zatleskejte Magdaleně Erlich. Ona tady není, tak to mě mrzí. Nikdo je tady? Jo, oni tě vystrčili za ní. Ahoj, jak se jmenuješ? Matyáš Klíma. Matyáši, znáš Magdalenku? Jo, je o rok mladší spolužačka. To znamená, ty jsi 7. už? 8. 8, já tady mám napsáno očima šesťačky, ale ona nám mohla povyrůst za tu dobu, kdy to točila. Základní škola Kolín Mnichovická. Víš, o čem to je? Protože já tu mám takovou drobnou anotaci. Tušíš, viděl jsi ten snímek Olympionici v Poděbradech? Viděl a vlastně Majda, když jela domů, tak se potkala se známýma olympionikama, který tam něco natáčeli, tak s nima udělala krátký rozhovor. Neuvěřitelné. Představte si, že jdete domů takhle ze školy a po cestě najednou potkáte opravdové olympioniky, takže co uděláte? Ona prostě začala natáčet, je to tak? Ano. Tak ona neváhala ani chvilku, pustila se do natočení tohoto. A jak to dopadlo? Získala 2. místo. Tak jí to předáš? Jo. Tak jo, děkujeme a tleskáme olympionikům v Poděbradech a Magdaleně Erlich. 1. cena v kategorii juniorského filmového okénka pro studenty 2. stupně základní školy nebyla udělena. Jdeme tedy na další kategorii. Jsou to krátké filmy vytvořené studenty 2. stupně základní školy společně s pedagogy. Ta maximální stopáž měla být 7 minut a my víme, že na 3. místě v této kategorii se umístily Ruce Justýny Jirečkové, Laury Kopecké, Emy Zamazal ze základní školy z Litomyšle. Holky, pojďte ke mně. Máte ruce? Máte ruce. Tvoje jméno? Justýna. Justýna. Ano, Justýnka. A ty jsi? Laura Kopecká. A Emma, ta zůstala ve škole. Ne, ona je na jiné škole, našla na Gimple, takže tady není. Ona přešla. Tak my jsme od vás k rukám nedostali vůbec nic. O čem to, holky, je, řekněte mi. A kde vznikl ten námět? Je to o nějaké hygieně, nebo? No vlastně o tom, jako, že prvně to jde od nejmenších ručiček jako dětích až po ty jako od starších lidí, jak ty ruce vypadají. Jak ty ruce vypadají? A kdo přišel na ten námět? Paní učitelka. Je tady paní učitelka s náma? Je. Ať na mě mávne, já taky špatně vidím. Tamhle je paní učitelka, tleskáme vám a pojďte se nám prosím podepsat, že získáváte 3. cenu. Holky, děkuju, jste skvělí a pozdravujte Emu do Litomyšle. Děkujeme, že jste za náma dojeli. Jdeme na 2. místo. Je to o tom, že vězení je strašné místo a náš vězeň v něm neplánuje dlouho zůstat. Podaří se mu ale doopravdy utéct. Pokud jste to viděli, tak víte, že tohle je snímek Zasekaše Vincenta Kouby z Gymnázium Karla Sladkovského Praha. Zatleskáme Vincentovi, protože myslím, že tu není, tak jim tleskáme na dálku. Zasekaše a Vincent Kouba.
A potom tu máme něco opět z nějakého reálného života. Reportáž, kterou nám natočil kolektiv žáků 5. základní školy Kolín. Nedělní hrátky na 5. Takže Kolín a nedělní hrátky na 5. Tak pojďte ke mně ještě jednou. Já jsem zahledla, že to je reportáž, takže předpokládám, že to bude něco o neděli a bude to o vaší třídě, o vaší škole. Je to o naší škole, která každoročně pořádá Den otevřených dveří a jmenuje se to Nedělní hrátky na 5. A ukazujeme tam, jak naše škola vypadá a co se v ní dá naučit a vyzkoušet. Takže reportáž, co je v té reportáži speciálního? Speciálního, tak já si myslím, že celá ta reportáž je speciální a spousta segmentů je na ní speciálních. No prostě se na to podívejte. No určitě, zatleskáme ti, ty jsi skvělý řečník. Porodci mi totiž šeptali do ucha, že originální je hlavně ta znělka a ty animace ve videu. No, jo, jsou. Děkuju. Tleskáme a gratulujeme. První místo v krátkých filmech vytvořených studenty 2. stupně základní školy a nedělní hrátky na 5. To zní moc hezky. Děkujeme za to. Děkujeme, naši porodci předávají 3000 korun našim klukům. Ještě jim jednou zatleskejte, ať si to užijou budoucí nadějní filmaři. Posouváme se na 6. kategorii, to jsou snímky studentů středních umělecko-průmyslových škol a autorů, která svá díla tvořili v rámci různých příměstských táborů, letních škol a nebo uměleckých kurzů. A to 3. místo získává umění synestezie a Simona Smetanová. Umění synestezie a Simona Smetanová, prosím o potlesk do střední průmyslové školy Panská v Praze. Simona ji v květnu absolvovala. Myslím si, že tu není, že se omluvila a já jenom doplním, že to je takový, dá se říct, dokumentární pohled na opravdu nepříliš známý fenomén lidského vnímání, tedy na synestezii. Děkujeme a gratulujeme. Jdeme na 2. místo, to budeme znát všichni, když si vzpomeneme na Karla Jaromíra Erbena. 2. místo získává Anežka Havrdová a 3 zlaté vlasy. Anežko, my už jsme se viděli, hezké odpoledne. Dobrý den. Koukám, to nejsou 3 zlaté vlasy, to jsou modré a jejich víc. Je to tak. Je to tak. Řekni mi, o čem jsou 3 zlaté vlasy. Tak pro mě osobně je to nějaký překlenutí se mezi životem a smrtí nebo něčím novým začátkem. Aby mohlo začít něco nového, tak musíte to starý nejdřív odhodit. Takže tak bych asi nejlépe popsala ten film, ale koukněte se na něj, pokud jste ho neviděli. Ty jsi hodně nadějná, já úplně to na tobě, z tebe to čiší, já to z tebe cítím. Baví tě filmy, viď? Miluju filmy a animovaný zvlášť, ale tak drze jsem se chtěla k vám, jako ráda bych se podívala do toho rozhlasu, jak jste tady někomu nabízela, tak... No ty jdeš taky, já jsem ti to ještě neřekla, ty přijdeš a hodně brzo. Dobře, tak děkuju moc. Anežka Havrdová, 3 zlaté vlasy a malý dárek ode mě, návštěva Českého rozhlasu Pardubice. Samozřejmě. A já si myslím, že v rámci tady tohoto mého scénáře si pozveme mnohem víc nadějných filmařů, protože loni jsem to tak udělala taky, že jsem potom se ptala, kdo chce a někteří ocenění přišli k nám na rozhovor, protože mají co říct a Anežka určitě má. Takže Anežka Havrdová, 3 zlaté vlasy, ještě jednou jí zatleskejte. Je to tak, aby mohlo vzniknout něco nového, musíme odhodit to staré. A 1. místo v této kategorii snímků studentů středních umělecko-průmyslových škol získává Cecílie a Evelína Navrátilová. Ta je z Rakvice, zatleskáme jí. Tenhle film byl tvořený v maturitním ročníku střední školy. Je to krátký loutkový film. Je to vlastně videoklip k písni Jana Vericha jménem Cecílie. Pozor, to mě zaujalo. Je to žena, co dokáže okouzlit každého muže, který na ní upře svůj zrak. Jejím půvabem je zaslepen i jmenovaný herec, který se snaží získat její pozornost. Cecílie, nemáme tu Evelínu, ale tleskáme pro 1. místo. Stojí za to vidět. Cecílie a Evelína Navrátilová. A my jdeme do jakoby poslední kategorie, 7., než přistoupíme na ty speciální ceny. A to je krátký film na téma Naše škola, naše město Pardubice, náš Pardubický kraj. A 3. cenu získává v této kategorii
80 let od konce druhé světové války. Matěj Křoustek, to jméno už znám, Laura Kopecká, Františka Bělohlávková. Pojďte ke mně, prosím. Základní škola Litomyšl. Ano, my už jsme se spolu viděli. Matěj, 80 let od konce druhé světové války. Není to moc těžké téma na tebe? Je, ale ta soutěž je původně dělaná do soutěže Svět očima dětí, takže jsme si vybrali toto téma právě a zpracovali jsme ho potom. Neříkej mi, že to vymyslela paní učitelka. Zkus něco jiného. Částečně. Ale no, spolupracovali jsme na scénáři, tak všichni. O čem vypráví ten film, víš to, viď? No vlastně o dívce Lauře, která má jakoby prostě jede vlakem do toho... To Osvětimi? A vrátí se nebo ne? Nevrátí. Nevrátí. Těžké téma. 80 let od konce druhé světové války. Matěj Křoustek, Laura Kopecká, Františka Bělohlávková. Všichni tři. A tenhle film. 3. místo. Velký aplaus, moc se mi to líbí a určitě se na to podívejte. Na stránkách Pardubického kraťasu. Druhá cena tady udělena nebyla. To znamená, že už víme, kdo bude první. První cena Trsej z Trsy a Magdalena Maděrová. Pokud ji tu máme, ať jde ke mně. Trsej z Trsy, chtěla jsem si s ní o tom popovídat. Střední škola umělecko-průmyslová v Ústí nad Orlicí. A měla by to být taková krátká animovaná loutková alegorie studentky praktického designu Magdaleny Maděrové, ale pokud tu není, tak už nám detaily asi neřekne a my se na to rádi podíváme. Takže tleskáme i tak první ceně v této kategorii. Mimochodem, v závěru si o filmech i s porotou budete moci popovídat, takže třeba si řeknete svoje náhledy na ty snímky, o kterých jsme tu dnes mluvili a jejich zástupci tu třeba bohužel nebyli. No a za námi tedy 7 splněných kategorií a jdeme na ty speciální. Před námi, pane náměstku, cena náměstka hejtmana Romana Línka. Jdeme se na to podívat, vemte si taštičky a ta cena je pro speciální cena, kdo ji získá. Přehodíme to. Speciální cena Romana Línka. Romane, pojďte ke mně, zatleskáme vám. Bude to? Tam asi ten název? Jo, je tam. Já ho už nepřečtu bez brýlí, ale... Babička Boženka a velká voda. Babička Boženka a velká voda, Linda Palová, Denisa a Daniely Čtvrtečkovi. Pojďte všichni ke mně. Romane, viděl jste to? Viděl jsem ho dokonce 2krát. Radši 2krát? To je výhoda dneska, jestli člověk na tom YouTube nebo kde to je vystaveno, tak si může pohrát. A ten film je úžasný v tom, že zaprvé ta, dovolím si říct, nejmladší generace poučuje zcela legitimně tu starší, což se občas stává. Takže občas? Edukační rozměr. Včas ještě to obráceně, ale tady to sedí, já si myslím. A i ten velký někdy udělá něco špatně, jo? Takže je dobrý si to vlastně uvědomovat, že všichni někdy uděláme něco špatně, ať už jsme malí nebo velký, a když se to dá napravit a zachránit, o tom ten film je. A na konci má to, že z té animace přejde do toho hraného a vlastně z reálného světa se dovíte, co do toho baťohu, když se máte evakuovat, nebo do ty tašky máte dát, takže jako na děvčata úžasný rozměr. No, na děvčata. Ano, děvčata. O čem to je? O čem to je? Je to vlastně o povodních, co se děly v Krnově, a byla babička, která měla vnouče Toníka a ono vlastně začalo pršet najednou a babička myslela, že to jakože přejde. Ale pak se to zvětšilo, přišel pro ní záchranář Václav a chtěl si pro ní jít, aby ji zachránil, jenže ona nechtěla, odmítla to a vlastně pak na konci stejně si pro ní musel přiletět vrtulník, takže nakonec se zachránila babička. Takže to dopadlo dobře? Ano. A jak vás napadly povodně 2024 v Krnově? Tak my jsme to posílali do jedné soutěže, kde bylo daný téma mimořádné události, tak jsme se inspirovali povodněma v Krnově. Holky ještě tak krásně i mluvěj. Tak tleskáme, pan Roman Línek předává. Babička Boženka a velká voda. Jak jste si všimli, holky jsou ségry Denisa a Daniela
Čtvrtečkovi a taky Linda Palová. Tak se klidně vyfoďte společně i, ano, vyfoďte se. To chce fotku. Cena náměstka hejtmana Romana Línka. Krásná, zatleskáme, fotku máme a ceny taky. Tak holčičky, můžete si sednout, děkuju. Před námi je cena primátora města Pardubic, film, který zpracovává roztomilou dětskou animaci, téma mimořádných událostí už jsme tu měli, ale tenhle snímek je animovaný snímek z prvky filmu Noir. A já musím říct, že protože se nám pan primátor omluvil, tak bych poprosila ředitele školy Delta, pana Jana Koupila, jestli by nepředal. Zatleskejte mu, pane Koupile, pojďte ještě jednou ke mně. A ten snímek se jmenuje Cesta nocí jazzu a ten oceněný bude Marek Cighart. Marku, pojď k nám. A já se zatím zeptám pana ředitele, jestli viděl ten snímek. Tak Marek Cighart, zatleskejte mu. A Cesta noci jazzu. Pane řediteli, viděl jste to? No, představte si, že ne. Pane řediteli, nemůžeme zalhat? Nemůžeme. Musím to hodit na toho Lotra, který ten festival spískal a včera se asi těšil, že se tady budu takhle grilovat. A poslal mi na podívání úplně jiný film. On je ňuňu roztomilej, Richard Brun. Tak zatleskejte Richardovi, že poslal úplně jiný film. Takže Cesta nocí jazzu, to si ještě prohlídnem. Určitě. Ta cena poputuje do střední průmyslové školy Panská, ale myslím si, že zástupci tady nejsou, takže pane řediteli předáme později. Takže odložíme na klavír a vás si tu ještě nechám, protože tu máme ještě cenu vás jako ředitele školy a ta cena ředitele školy Delta je Bike Park v Díře, Jakub Jelínek a Josef Žižka. Máme tu kluky, prosím. Pane Koupile, už sem jdou. Já se úplně bojím zeptat, pane řediteli, a tohle jste viděl? Viděl jsem to a hodně mi to vysvětlilo. Protože já teď vím, proč kluci tolik spali při hodinách. Oni byli v Bike Parku. Oni na něm pracovali a asi tam nechali srdce. Teda, zatleskáme klukům. Jakub Jelínek a Josef Žižka, já jdu mezi vás. Který je který? Já jsem Jakub Jelínek. Ty jsi Jakub Jelínek, Jakub mi dneska i pomáhal, než jsme vůbec začali pracovat, tak on byl na mě hrozně hodnej, on mě ukázal, jak se zachází s mikrofonem, tak já jsem byla ráda, protože já jsem to neuměla. My jsme si strašně podobní, oni se nás často lidi pletou, byl jsem to teda já, ale i ty paní učitelky ve škole vlastně, když se nás na něco ptají, tak často jako popletou jména, nejste první. Oni jsou oba takový hezký. Oni jsou takový oba hezký, tak teď nevím, který mě pomáhal. Každopádně se podívám na Bike Park v Díře. Je to teda dokument, který popisuje vznik toho bike parku nedaleko sousedního Hradce Králové, kde to tak asi přibližně je. Kousek od obce Vysoký nad Labem. Od Vysoké nad Labem. Vy máte, kluci, oba, teď nevím, které, já už se bojím podívat, úspěch mezi mladými cyklisty, je to tak? Jste ty? To jsem já, no. To seš ty. Jsi moc šikovnej. Mimochodem, nekoukáš teďka v české televizi na sérii Ratolesti? Na to teda se nedívám, na to nemám vůbec čas. Jakoby. Škoda. Podívej se, je to moc fajn, hezky natočené a mimochodem je to o mladých cyklistech. Právě. A je to super natočený, mohlo by se ti to líbit. Zná někdo Ratolesti? Díval se někdo na český? Myslím si, že se povedlo a je tam i ta odvrácená tvář té cyklistiky. Tak se jukneš? No to nevím, jakoby my jsme poslední 2 týdny měli docela jako hoňku s tím to dodělat, protože jsme to točili docela na poslední chvíli, bych chtěl jako přiznat. Vesměs jsme čekali na podzimní les a na celé točení a postprodukci a všechno jsme měli jen 2 týdny. Takže to není úplně finální dokonalá verze, ale pokud se vám to někomu líbilo, tak bude na YouTube finální verze doladěna, bude tam i delší střih a budou tam nějaký behind the scenes. Takže pokud to někoho zajímá, tak můžete se podívat na můj YouTube, je to všechno pod mým jménem a tam to vyjde v plné kvalitě. No. Moc bych to chtěla vidět. A hoňka se vyplatila. Tak velký aplaus pro kluky. Bike Park v Díře, Jakub Jelínek, Josef Žižka. A cena ředitele školy Delta. Dokument, který zdokumentovali právě o vzniku bike parku nedaleko Hradce Králové. A už tu mám, doufám, že jsem všechno splnila, mám tu poslední cenu, já to vidím, je to cena FOMEJ a měl by to být pan ředitel Miloš Žalman, jak už jsme si na úvod řekli, tak mu zatleskejte, pane řediteli, pojďte ke mně. Vy jdete rovnou s kufrobatohem. S batohem. Batoh obsahuje, myslím si, že zajímavou cenu pro tvůrce, čili světelný park do studia i naven. To je úplně skvělé. A my vidíme, že ta speciální cena FOMEJ Hradec Králové patří
Smíchu a slzám malého prince Ondřeje Mika. Zatleskáme Ondřejovi a poprosím zástupce autorů, pana Drahomíra Štrajta. Pojďte ke mně, pojďte k nám. Smích a slzy malého prince. Ještě, 2 stativy. Já jsem si říkala, ty 2 krabičky. Tak, Drahomíre, krátký film, který asi vypráví příběh malého prince a jeho kamarádů. Vy víte podrobnosti, když tu nemáme vaše žáky, mladé filmaře? Podrobnosti vím, jsem rád, že porota, organizátoři, že je ten film zaujal. Musím přiznat, hned to řeknu v úvodu, pak se dostanu k těm dalším informacím. Ono to bude delší. Výborně. Bylo to velké překvapení, že jste nás vybrali, že jsme měli tu možnost promítnout a zhlédnout ten snímek na tomto festivalu, protože ten snímek má necelých 15 minut v reálu. A když jsem zjistil z propozic, že maximální stopáž je 7 minut, tak jsem si říkal, to není festival pro nás, nebo soutěž. Ale kluci a holky na tom strašně trvali. No, zase mi říkal, no dobře, no, ale to budete muset přes 50% filmu sestříhat, jako jo. A teďka byla otázka, jestli vůbec ještě zůstane zachována ta myšlenka, ten příběh toho malého prince a těch kluků, kteří vlastně v tom filmu vystupují. Trvali na tom, snímek je tady, dostal ocenění, je to fantazie, to znamená, je to důkaz toho, že opravdu ta myšlenka tam zůstala a že se to líbilo. Ten snímek vznikl v roce 2023 a tak, jak už tady zazněla otázka na oceněné autory, kdo jim s tím pomáhal, nepomáhal, tak já musím říct, že já jsem fungoval v podstatě jako takový nějaký lektor, mentor, ten, který jim vysvětloval některé věci, nebo si spíš vysvětloval, to není úplně přesné, který s nimi debatoval. To znamená opravdu od toho nápadu, celé natáčení i konečná podoba filmu jejich práce. Vzniklo to v roce 2023, kdy bylo 80. výročí prvního vydání Malého prince. A když jsme možná 1-2 měsíce seděli a diskutovali jsme vlastně, co se natočí, jaký bude nápad, tak právě jednoho dne přišli kluci a holky a říkali, my jsme všichni četli Malého prince a nám se to líbí, teďka je to výročí, tak my zkusíme něco vymyslet. Prostě paráda. Byly to vlastně 2 roky skvělé jízdy a navíc oni v tom, nechal jsem je v tom, protože je to parta, řekněme z 80% z Opavy, ze Slezska. Kluci, holky, kteří to začínali natáčet, když byli ve 4. třídě a já jsem se vlastně po roce a něco jsem je opustil a přestěhoval jsem se do Prahy. Takže bylo to na nich se skládat ten film jako mozaiku, jako pucle. Myslím, že se jim to podařilo. I ty reakce rodičů, pedagogů, celého okolí byly moc pěkné a proto jsem tak jako moc nechtěl, aby ten film šel tady, aby prostě to kouzlo nezmizelo, výborně. No a měl jsem na ně jednu prosbu. Oni v podstatě s tím přišli sami. Já jsem se přestěhoval do Prahy, působím na škole, kromě toho, že jsem ještě novinář, tak působím na škole, jsem si vybral školu pro děti se sluchovým postižením. A když jsme tak spolu na dálku s opavskou partou komunikovali, tak mi řekli, pane Dráho, my bychom byli rádi, kdyby ty děti se do toho mohly taky zapojit, protože já už tam mám takový malý filmařský kroužek a učím jen tam ty základy. No a děti byly nadšené, tak udělali tu výtvarnou část, plus některé hlasy dodali. Zapojili se a je to takhle úspěšné. Můžeme to takhle shrnout? Určitě. Jo. Tak já jim zatleskám, co vy na to? Ještě bych řekl jednu doplňující informaci. Mluvím asi moc, protože tady bylo, jako, že mám hovořit. Teďka musím trochu udělat reklamu i té partě, protože my jsme ten film pustili na české filmové přehlídky, ale víte, jak jsem ve vleku těch dětí, jo, oni prostě, pane Dráho, pošlete to i do zahraničí. My jsme totiž prvním filmem, co jsme dělali, když byli ve 3. třídě, s časozběrným dokumentem Zapomenutá generace, pozbírali ceny po celém světě. V Americe, v Indii, všude možně. A tak já jsem jim říkal, ne, počkáme, jak to tady proběhne, jaké budou ohlasy odborníků. Nicméně mě přesvědčili a dozvěděl jsem se včera, že jsme v Indii získali, nebo ten snímek získal 2 ceny a dneska ráno, než jsem odjížděl do Pardubic, získal 3 ceny v Americe, v San Diegu. A cenu taky u nás, my vám za to tleskáme. My si o tom můžeme ještě potom povídat. A cenu v Pardubicích, což je samozřejmě nejvýš.
Skvělý. Velký aplaus pro zástupce autorů Drahomíra Štrajta. A ještě předává pan ředitel Miloš Žalman za Fomej Smích a slzy malého prince. Myšlenka tady vznikla v roce 2023. Ještě jednou tleskáme. A podepíšeme se samozřejmě. Dámy a pánové, jsme u konce. Byl to krásný závěr. Já chci poděkovat všem autorům, porotě, sponzorům, panu náměstkovi. A poprosím o závěrečné slovo možná ředitele školy Delta, že by nám nějak shrnul, pokud mi neodešel. Pojďte ke mně. Shrňte, jak se vám to líbilo, pane řediteli. Jaké to bylo za Deltu? No, bylo to úžasné. Překvapilo mě, kolik toho vzniká, kolik toho se natočí, co všechno nám přišlo. Dokonce jsme mezinárodní, jak jste říkala, takže nezbývá než poděkovat všem a rozloučit se. Krásně mluvíte, tleskáme vám. Děkuju, děkuju moc. Děkuju našim porodcům, děkuji našim porodcům, panu Pemlovi, Klokočníkovi a Trnkovi, zatleskejte jim, byli skvělí, že tu celou dobu museli vedle mě stát. Dnes tu s námi natáčela i televize, tak tam se uvidíme a záznam ze slavnostního předávání cen a zpráva o výsledcích soutěže budou jako vždy zveřejněné na portálu soutěže 3x2tv.pardubickýkraťas.cz. No a my teď zveme ještě autory na diskuzi s porotci vedle k nějakému malému občerstvení. Díky všem, bylo mi ctí a budu se na vás těšit příště. Točte něco hezkého, buďte zdraví a mějte se krásně. Hezký zbytek dne.